co to asi bude, že nám to tak chutnalo, co to asi bude, že nám to tak zabralo, ňami, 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 ňam. No to právě, kucí a holky, byl ten medvědí pórek, co jsem ho našel u potoka. A všechny kozy, a samozřejmě nejdřív šéf to musel zkoušet, si pomlsali by rádi, ale já si to chci dát na chlebík, abych byl celý den silný chlapík, jako ty kozičky, ty bachtějí taky všechno, co čerství a co najdou, vždycky na louce. Brzo půjdou do výběhu, teď jsou ještě tady v zimním výběhu, ale brzo půjdou na krásnou čerstvou louku. Tak se těšíme s nima. Ahoj, ahoj.